další pomoc v orientaci v nepřeberné množství modelů sil PAP Elite jsou pro nejběžnější použití. Tohle je leštěná čepel, rovná bez zoubků. Kydexové pouzdro s teklokem, což už taky není úplně běžná záležitost, protože novější modely mají potom takovej jakoby jenom nylonový pás a úplně jiný opasek. Tady vám potom visí jako finka z opasku. Ten teklok je trošku modulárnější.